Je horko. Vidím bazén. Já vidím bazén. No to chce, si nějaký. Když bych neměl, no. Tam jdeš? Kde to šlo teďka? Pamatuj. Já jsem si nechal Ino, chcete fanouškovský dres domů? Ty dáš? Nevadí. Máš fanouškovský dres, gratuluju. To je hezký, můžeme mít fanoušek, mávat. Ještě si můžeš jít tady tohle. To nemůžu, ne? Ne, to tady je tohle. Tohle je taková ta ocelová mříž a na tom je Patovice!
Už se na to dívá. Máš se zmírněnej, klidní hormon. Domčo, klidní hormon. Týka se dívka. Díči, tohle. Je klidní hormon. No, díček. Trojka naša. Naša trojka. Tam ten teďka ten vysoký. Klidní hormon. No nic, já jdu k kameře, víte se. No já potom ho budu až potřebovat, kdyby byl náhodou. Opovaž se. Nebudeš tady starý solka držet ten dres. Co? Nebudeš to takhle držet celou dobu, že ne? Hej, zavři si pití tebou. A jo? Ty máš dobrý dres. Co? Ten dres chladí. On je hrozně tenkej. Ty říkal? Je to třeba nevyhovuje, já bych řekl na rovinu. Já nemám moc rád tenké dresy. Takovýhle. Ještě šálu opatovice by to chtělo. Jo, a já bych si ho možná nechal na míru vyrobit třeba, přemýšlím. Já mám třeba českou, Jo. když hrálo Česko, ty vole, s kým to hráli? Česko a... Ježíš, jak se jmenuje ten stát? Odkud je ten? Kvaratskhelia. Gruzie, že? Jo, Gruzie. Když bylo Česko-Gruzie v Olomouci, tak tam jsem byl, tak jsem si odvezl takový, jsem se Česká republika šála a mám barcelonskou ještě, z Barcelony přímo, koupenou. Pál! Ty nevím, jak se to ukazuje, jestli tak, nebo číslo. Ne, číslo ne. Přináme číslo. My to tam má číslo 30, 29 a 30. A já jsem si 29 nechal vyrobit jenom proto, že mám rád číslo 29. I když teď bych přemýšlel, bych si možná nechal udělat jiný číslo, ale 29 je pěkný. Na tom dresu to není tak pěkné, to číslo. Dobře to bylo! Tome! Dobře to bylo! Hezky, dobře to bylo! Dobře No dobře to nebylo, když to nestihl, a když tam to vlastně... Baví tě to? Jo, ještě vlajka tady je česká. Tam máš opatovskou. Jo, opatovskou. Dík. Tak. Tam je kukana. Co, čím hráli teďka? Já tě chci někdy vidět v bráně. Já? Já možná tady budu chytat. Uvidím. Ti kluci, co se s námi koupali, ještě nesedali. Ti dva? Ti už hrajou tady za muže. Oba dva. Oni jsou na střídačce. Jo. Oba dva. Můj bratr na stady hrál za Opatovice. Ale úplně na hůru. Oni jsou hrozně pod tlakem. Nechytej ho. Já bych rád připomenul, kolikrát oni chytli nás. Ty vole, nádherný balon. Proč tady nemáš? Jo! Proč tady nemáš koš? Matěj, chybí ti tu koš. Není to, no. Ani ho nemá v plánu, se tím zařizovat. No? No, protože ho nebudu vynášet, tak. A jo, no. A ty taky ta budka za chvilku zaroste. No tak, se vezmu skačku, jaký. To vypadá, že to letěl už mimo. Co? Já jsem to nepochopil. Prosím? Čau tělem? Nechápu, co ty dělá. Čau tělem.
To máš dobrý Frank. Ty jsem dostal na Vánoce. Jako teďka? Minulý rok. A jsou tvrdé. Minulý rok Vánoce jsem dostal. Ne, bože. Před ním už. Jak jsou to teďka? Však stačí. Jako nic speciálního ne. Ano! Nakopnili. Luka jasná, písni to! Ty jdeš slyšet kam všude. Pořád. Zalepí ten balón. Pojď, Jiří. No. To je simulování. Nesimulujte. Daj klidu. To už zase má svoje. To tam neletí. Dřív to chce. Nakončeme to. Pojď sám! Ježíš, sám! Pavle, tak vemte to za Tomáše někdo. Nebyl offside, ale foul byl. Bych mohl písknout, koho.
Kuba, pojď! Počkej na paky, jo. Ještě ho střelil! Luta, ne? Vytáhni to! To si zasloužil. Doufám, že si jdou klíč pak. Pojď tady za Sašou, prosím tě. Roh! Chodíme! Dějte si tam timing trochu! Vy jste tam dřív než kopec! Dějte si tam do kozle! Marčo! Marčo! Naběhněte tam! Už to pustil, už nesmí. Luka! Už to měl v ruce! Nemůže chytnout po druhý, ne? Ty je zada. Že to je penalta! Jak můžeš na výhodu? Jo!
Šelčí, kde máš píšelku? Faul jak vyšitý. Faul druhý. Jo! Jo! Ano! Výborný. Výborně zahrané chlapi, paráda, pojďte, makáme podá. Máš svál bolitě nebo něco? Já vím, hej, 5 minut, výstav se úplně, pojď, Miluško. Hej, Pavle, pojďme, nesláme,